interové následné je kategorie lightweight, ženy začátečnice plus 60 kg. Třetí místo Adelina Ajrami, druhé místo Šárka Uhlíková, první místo Martina Ptáčková. Na zápasy číslo 4 se připraví lightweight, takže je tam po 60 kg. Pušková, Kostrouková, Zejc. Na zápase číslo 4. Na zápasníce číslo 4, lightweight, takže Aneta plus 60 kg. První zákaz, Pušková, Zejc. Pušková, Zejc. Dobra, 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 d